Vaše ambice, zavede nás do tohoto zápasu? Tak vypadá to, že jdeme všichni na playoff a když jinak budeme zklamaní, když to nepůjde. No. Co říkáš na to, že je to zápas dvou opileckých týmů? Myslíš, že se to dá srovnat? No, jako mi jenom Kofolu včera, jenom to na mě možná vidět a tam to je holba tým spíš, no. Takže nehodláte porušit pravidla turnaje, že byste dneska pili na turnaji? Ne, to vůbec. My to budeme zodpovědně, každopádně. Možná večer, až bude nějaká ta party, tak si dáme tak zjistit. A jaké jsou ambice? Říkám... Celkově do turnaje. No, tak doufáme, že to bude play-off. Myslíme i na titul, ale každý může překvapit. Pokud se nepletu, vůbec v celé té historii turnaje jste ještě nepostoupili do toho hlavního play-off, nedostali se mezi to je hlavní cíl, jinak přijdeme o sponzory a těžko se budeme z toho zvedat. Takže se nepovažujete za favority? Ne. A nemyslíš, že vás třeba srazí účast dívek v týmu? Na rozdíl od ostatních týmů, které mají pouze půlky vyloženě. No, tak my to bereme jenom jako, že si jdem zahrát, že se jednou za půl roku sejdeme celá parta a zahrajeme si. To je šlechetné, Kdybych chtěl, tak povolám tady nejlepší hráče, třeba bratry Gajdošovi a tak. Samozřejmě, díky.